Ahoj, zdravím všichni nadšené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dneska vás zdravím trošku netradičně, ne z lesa, ale ze své kuchyně. A to proto, že dnes se budeme věnovat houbě, která v našich lesích neroste. Dnes si popovídáme o houbě, která je dostupná nám všem. A to ve večerkách a v supermarketech. Je to houba, kterou sem dováží z jihovýchodní Asie a je velice, velice chutná a také léčivá. Nazývá se shiitake nebo také houževnaté cvědlí. Ale popravdě já bych zůstala radši u toho názvu shiitake, což v překladu znamená houba z dubu, protože houževnaté cvědlí, no řekněme si upřímně, je to houževnaté, je to jedlé, no moc na to chuť člověk nemá, takže dáme přednost tomu názvu shiitake. A shiitake vlastně, jak už jsem řekla, já jsem dováženo, je to houba, kterou v našich zeměpisných šířkách ani výškách nenajdete. Je to houba, která má ráda vlhké a teplé prostředí. A vlastně roste na tlejícím dřevě listnáčů, tvrdých listnáčů, jako je dub, bouk nebo třeba kaštan. Tato houba je vlastně pěstovaná opravdu ve velkém. Je to houba, která by mohla konkurovat například hlivě ústřičné. Ona vlastně představuje zhruba 25% celosvětové produkce a spotřeby hub. 25%, což je neskutečné množství, takže věřím, že už i vy jste v rámci tohoto obřího čísla už i naši také v obchodě narazili. Že také si můžete koupit buď čerstvou, anebo sušenou. Já jsem si pro dnešek koupila čerstvou shiitake, ale více běžná je ta sušená. Řekla bych v podstatě, že i lepší je kupovat sušenou houbu, protože ona vlastně obsahuje nebo má výraznější potom tu svoji chuť. Takže nemějte jakoby nějaký stresy z toho, že neseženete čerstvou, sušenou, co sušenou si úplně v pohodě vystačíte. Tak, co je na téhle houbě skvělé, je to, že má netradiční chuť. Můžete si říct, další houba z Číny, ale tato houba je skvělá v tom, že vlastně ona disponuje nebo je bohatá na chuť umami. Umami je pátá oficiálně uznaná chuť, to znamená, že není ani slaná, ani sladká, ani kyselá, ani hořká. Zkrátka vám na jazyku vytvoří umami chuť. Takže pokud tuto chuť jste neměli ještě šanci poznat, tak utíkejte do toho krámu a vemte ten balíček toho sušeného shiitake a vyzkoušejte to. Pokud vlastně vaříte poprvé, doporučuji nějakou úplně základní úpravu, kdy to hodíte na pánev, dochutíte třeba trochu solí, abyste si trošičku užili vlastně to umami, protože když to uvaříte v nějakém receptu, tak samozřejmě potom už se do toho nabalí další chutě těch dalších surovin a nemáte šanci úplně to tak jako vychutnat v tom úplným základu. Takže pokud se shiitake začínáte a nevíte, chcete poznat tu chuť, tak opravdu v tom úplně nejzákladnějším prostě způsobu vaření si to připravte. Tak, když tedy opustím fakt, že shiitake je velice chutná houba, tak máme tady ještě jeden fakt, který jsem vám nezmínila. A to, že shiitake je velice, velice významná léčivka. Pro mě to byl trošku překvapivý fakt. Kdo mě zná, kdo mě sleduje déle, ví, že já léčivkám holduju ráda a ve velkém. Za mě je to vlastně pořád nejoblíbenější čega sibiřská a občas cordyceps. To jsou houby léčivky, které já velice ráda užívám. Dlouhodobě užívám. No a mám pocit, že je to vlastně to nejvíc, co si můžu dopřát. No a najednou je tady shiitake, o kterém se dočítám, že je to vlastně houba, která se těmto medicinálním houbám, jako je chaga a cordyceps, v podstatě vyrovná. A nejen to, ona je k tomu ještě chutná, takže najednou je tady úplně nová léčivka, která podporuje naši imunitu, která má antivirové účinky, která velice významně snižuje náš cholesterol, cukr v krvi nebo třeba krevní tlak.
Je to vlastně prostě najednou houba, která podporuje celkově zdraví našeho organismu a čistí ho od takového toho odpadu, co tam nemá co dělat. No, řeknu vám, ten seznam léčivých účinků je opravdu dlouhý, takže pokud by vás to nějak více ještě do detailu zajímalo, zkuste si vzít na pomoc stříčka Google a pročíst si to více do detailu a v klidu. Za mě je to tedy nová houba, které budu věnovat více času, jak v kuchyni, a to nejenom kvůli té chuti u mami, že jo, ale taky kvůli těm léčivým účinkům. Prostě dám jí ten prostor a doufám, že budu ještě zdravější a ještě více fit, než tomu bylo doteď. No, to už by bylo asi k této houbě dneska všechno. Doufám, že vám to rychlé představení stačilo k tomu, abyste vyrazili do toho obchodu a houbu zkusili ochutnat. Moc se těším na vaše reakce, na vaše komentáře. Můžete mi tam hodit například i nějaký třeba oblíbený recept. Myslím, že to ocením já, ale i ostatní sledující. No a dnes už se rozloučím. Doufám, že příště se uvidíme v lese a najdeme si zase nějakou tu parádní šumavskou houbu. Mějte se hezky, sbírejte a jezte houby a mějte se krásně.